Čau lidi, vítejte u dalšího videa a tohle je další vybájušeno. Já myslím, že tohle to snad ani žádný velký úvod nepotřebuje. Jenom vám chci říct, že tady nebude asi moc dekorativky, protože já zase po delší době shromažďuju věci z dekorativní kosmetiky, které vypotřebuju na speciál vybájušeno jenom s dekorativní kosmetikou. To byl docela slušný úvod, takže jdeme na to. Začnu s věcma, který nebudou dobrý, říkám předem. Já jsem tyhle ty dvě věci na vlasy dostala z šamponu, dostala jsem je z e-shopu bioo.cz. První věc, kterou tady mám, je teda šampon. Mě už teda všechno vzadu smazalo, ale je to břečtěnový šampon od značky Coslys a měl být proti lupům. Musím říct, že strašně hezky, příjemně, tak jako svěže voněl. Ze začátku to bylo úplně mega zázrak, musím říct, že fakt jako mi to pomohlo, myslím si, že mi to pomohlo i proti těm lupům. Ale čím díl jsem ho používala, tím víc se mi po něm začínaly mastit vlasy. Je to teda samozřejmě přírodní šampon, bio šampon, takže se s tím tak nějak jako musí počítat, ale ne, znova už bych se ho nepořídila. Od té samé značky tady mám masku na vlasy, respektive teda kondicionér pro suché a poškozené vlasy s mirabelkovým olejem. Já jsem čekala, že to bude úplně hrozně hezky vonět a nevonilo to vůbec hezky. Vonilo to tak jako, že to spíš nevonilo a nebylo to moc příjemný. Bylo to hrozně tekutý, v tom návodu dokonce psali, že by se to mělo dávat na ručníkem usušený vlasy, tam to nechat asi 2 až 3 minuty působit. Teď to jako tahám z paty, protože se mi to fakt zezadu všechno smilo a už tam skoro nic nepřečtu. A pak to znova umýt a to se mně prostě nikdy nechtělo. Takže jsem ty vlasy vyždímala ve sprše, potom co jsem se je umyla šamponem, nanesla jsem tohle na to, to bylo šíleně tekutý, takže to na těch vlasech skoro nechtělo držet. A když jsem to potom smyla, tak už jsem věděla, že to bude průšvih, protože ty vlasy potom neklouzely. To znamená, že když jsem ty vlasy usušila, nebo když jsem je usušili, nechala jsem je uschnout, tak nešly absolutně rozčesat. To bylo fakt špatný. Vlasy mi to hodně jakoby zničilo potom. Mně se teď strašně dlouhou dobu netřepily konečky. A teď se mi začaly brutálně třepit konečky potom, co jsem tohleto dopoužívala. A fakt jsem to chtěla dopoužívat, nechtěla jsem to vyhodit. To mi zase přišlo škoda, ale tohleto, ten šampon možná, ale tohle už nikdy víc. Mám tady ubrousky vlhčený na dětský prdelky od značky Huggies, asi už jsem o nich mluvila i minule. Říkala jsem, že se hodně trhají, bylo jich tam teda 56, to jsem minule asi neřekla. Jsou hodně navlhčený, ale takový až trošku mejdlový, znova už se je nepořídím určitě. Dodělala jsem batistiácký suchý šampon, tohle to byla v parfumaci Sweetie. Byla fakt hodně sladká ta parfumace, to balení je úplně krásný, má na sobě takový jako matriošky a já teda nejsem úplně jako matrioškový člověk, moc se mi to už nelíbí, když jsem byla malá, tak jsem je milovala, ale teď už moc ne. Ale tohle to je tak hezky udělaný, fakt super. Je to teda jedna z těch dvou nových vůní, které nedávno vyšly a vyšla ještě vůně Marrakeš, to mám v Olomouci, tam je voní ještě víc, to bych klidně vzala i jako parfém. Tahle ta byla hodně sladoučka, miloučka, roztomiloučka, růžovoučka. A bavila jsem se jenom vlastně o té vůni, ale prostě ta funkce toho šamponu je super, já ho mám fakt moc ráda, Batist. A od Timotej jsem teďkon zase přesedlala na batistiácký šampony, protože prostě jsou skvělý. Dodělala jsem tenhle ten maličkej deodorant od Adidasu, který se dá sehnat, myslím, já jsem ho měla v Rossmanu, tam, že měli tuhle tu miniaturu, tuhle toho antiperspirantu nebo deodorantu, teda deodorant, ten je napsáno. Jmenuje se Pure Lightness a tohleto malý balení má jenom 75 ml, takže ideální do kabelky. Vydrželo mi celkem dlouho, musím říct. Nebylo to špatný, já o nich nevyžaduju nic extra, jenom prostě, aby mě to tak jako trošku refreshlo a aby to nějak závratně hodně silně nevonilo, protože to nemám u antiperspirantu nebo deodorantu ráda. Nebyl vůbec špatný, teď konci ale asi budu víc kupovat takový ty kompresovaný davácký antiperspiranty, který jsou prostě menší a je tam v nich toho víc, takže tak. Když jsme u toho Rossmanu, nebo byli jsme u toho Rossmanu, tak tady mám tuhletu Hydro Aqua Spray, tedy jakoby vodu ve spreji, z aloe vera, od značky Rivaldelu. Víte, že já miluju termální vody, vím, že tohle termální voda není, chtěla jsem ji srovnat s touhletou vodou ve spreji od Balej, která je neparfumovaná, má fajn rozprašovač, je taková prostě akorát na léto, na osvěžení, když jdete třeba na festiák, tak je to úplně ideální, kde se prostě nemůžete osprchovat a je tam 30 stupňů, tak je to super. A nechcete sebou tahat prostě termální vodu, která stojí já nevím kolik set. Tohle to byla tragédie, musím říct, jo. Měla to 75 ml opět. Nechutně to smrdělo, ono to teda jako mělo asi vonět, ale smrdělo to, když jsem to na sebe dala, tak to bylo jak mejdlo, takže jsem o tom byla celá upatlaná. Ten rozprašovač se rozbil po jednom použití.
A už to stříkalo tak jako hnusně a dělalo to všude takovou tu pěnu. Spíš to stříkalo jako pěnu. Já nevím, jestli budete schopný to vidět. Já tam ještě trošku mám. Používat už to nebudu. Hrozně slabý rozprašováč, odporná parfumace. Já si myslím, že tyhle vody by vůbec neměly být parfumovaný. Nechápu, co to někoho napadlo. Jsem ráda, že jsem si koupila jenom tohle balení do kabelky, protože to velký s tím fakt nevím, co bych dělala. Otřesnost. Už nikdy. Nikdy. Vyhazuju tenhle ten enzymatický peeling od Jai z řady Sensitive Skin. Já ho měla ve sprše už fakt dlouho a já nejsem prostě ten typ, který mu by tyhle ty enzymatický peelingy vyhovovaly. Já prostě potřebuju cítit, že to s tou pletí něco dělá. Rozhodně nemám čas na to, abych to 15 minut nechala na obličeji, protože ono to z toho obličeje potom stejká a tak dále. 60 ml peeling. Nedělalo to nic špatného, ale za mě to nedělalo prostě vůbec nic. Nemyslím si, že to je chyba Jai, myslím si, že to je prostě to, že mě tenhle ten typ peelingu absolutně nesejí. Mám tady tuto sprchovou pěnu, kterou jsem pořizovala v Německu, v Čechách se koupit nedá, je to od značky Bibi Loves You, což je značka jedné německé youtuberky. Já jsem ji tady měla v parfumaci Kreminger Duschhaum, neumím německé ani slovo, ani pípáka. Ale mělo by to být Tasty Donut, já nevím, proč to čtu německy, když to tady je normálně anglicky. Tasty Donut. Krásný balení těch pěn, mám za sebou ve skřínce ještě dvě. Ale tahle tam místo toho, aby vonila jako donut, tak mi přišlo, že vonila spíš jako marshmallowny. Nebo žvejka, ale spíš jako marshmallowny. Úplně totálně stejná vůně jako marshmallowny. Už jsem ji strašně chtěla dopotřebovat, vůbec to nešlo, vydrží to fakt hrozně dlouho, má to 200 ml, ale tím, že je to pěna, tak to opravdu vydrží hrozně dlouho. Nebyla to moje oblíbená parfumace, musím říct, ale ten produkt samotný špatný určitě není. Mám tady tuhle tu růžovou vodu, je od Purity Vision, já jsem si nemohla za boha, už jsem o ní mluvila v několika videích a nemohla jsem si vzpomenout na tu značku. Je to bio růžová voda, která se dá koupit v Tetě, dá se koupit myslím i v DM-ku, nevím jestli v Rossmanu. Má 100 ml, má nádherný balení, skleněný, super. Všichni si ji hrozně chválejí, mě neskutečně smrdí. Ta parfumace je hrozně silná. Fakt to ale smrdí. No a zásadní věc je samozřejmě, že to smrdí i mýmu Ondrovi, který prostě místo toho, když já k němu nastoupím do auta, aby cítil můj parfém, tak cítí tohle. Balení krásný, myslím si ale, že to je teda jedna zásadní věc, díky který já už si ji nikdy nepořídím, opravdu nikdy už si ji nepořídím. A druhá věc, která mi na tomhle produktu vadí, je to, že není tak dobrá. Tohle má jenom 100 ml, takže růžová voda od Celusu vyjde rozhodně levnějc, rozhodně je lepší. A nechápu, proč ty květinové vody od Celusu nejsou dostupné v drogériích, nebo mi dejte vědět, jestli jsou někde dostupné. Já už jsem se koukala v DM-ku, v Tetě, i v Rossmanu a nikde jsem je nenašla. Takže tohle za mě už nikdy více a vím, že ji všichni milujou a já ji prostě nesnáším. Nebo ne, nesnáším, ale ten smrad je opravdu hrozný a tím, že ani ta funkčnost není tak závratná, tak proč bych si ji pořizovala znova. A mám tu další peeling, tentokrát vypoužívaný úplně do mrtě. Je to Neutrogena Visibly Clear Pink Grapefruit Daily Scrub. Tenhle peeling měl 150 ml, je to teda peeling, který se dá normálně sehnat v drogerce od Neutrogeny. Já jsem tenkrát sáhla prostě po nějaký značce, která mi přišla, že bude trošku jako vejš. Nechtěla jsem úplně peeling od nějaký baleje nebo něco takového. A byl skvělý, musím říct, že byl velmi jemný, velmi příjemný, takový hodně osvěžující. A rozhodně já teď používám Marka, což je prostě moje srdcovka teď, musím říct. Ale až ho dopoužívám, tak určitě zase budu chtít vyzkoušet něco jiného nebo tak. Ale k tomuhle bych se velmi ráda jednou vrátila. Tenhle krém na ruce není dodělaný, je to ale krém, který byl v limitce snad před dvouma nebo před třema rokama. Essence má totiž vždycky o Vánocích nádherný limitky, který nádherně vonějí, ale vonějí strašně silně a ten krém můžete potom používat fakt jenom chviličku. Krém na ruce teda, nevím, jestli jsem to řekla. A pak se vám to hrozně převoní a mě z toho se potom až dělalo úplně šoufl, když jsem si ho namazala. Takže, už jsem se k němu potom moc často nevracela. Má 75 ml a abych vám řekla, který to je, tak to je Essence 24 Hours Hand Protection Balm a je to v parfumaci Caramel and Hot Chocolate. Ležíme doma fakt dlouho, ono mu asi nic nebude, ale já vím, že já už ho používat nebudu. Voní fakt hodně silně, cítím tam hodně koření, je hodně hutný, což se mu musí nechat. Voněl mi hrozně moc, ale už se k němu vracet nechci a nebudu, protože je fakt hrozně silný, ta parfumace je hrozně silná, až jako nepříjemně.
Ale jinak, kdybych si vybrala třeba nějakou jemnější, tak musím říct, že ten krém vůbec není špatný, je krásně hydratační. A nevím, jestli i letos přijde Essence s nějakou takovouhle limitkou, jestli jo, tak vám ji určitě doporučuju omrknout, protože si myslím, že bude opět vonit úplně nádherně. Jakoby to je všechno. Víc tady toho fakt už nemám. Mám teda, ale je to dekorativka, no. Takže víc vám toho tady už neřeknu, se omlouvám. Ale tak bude to krátký, tak aspoň budu mít jednou za měsíc, nebo za dva, nebo za čtvrt roku spíš jedno krátký video. Tak díky bohu za ty dary, taky ne. Tak já už vás jenom můžu poprosit o to, abyste mi dali vědět, co si o těch věcech, které jsem tady dneska ukazovala, myslíte vy. Jestli se mnou v těch mých názorech souhlasíte nebo ne, to záleží samozřejmě na vás. Já se strašně těším na vaše komentáře. No a to je ode mě dneska všechno, takže mě už nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Říct vám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa a mějte se krásně, skládejte básně, skládejte mě básně, posílejte mi je, vy víte kam a jo, uvidíme se příště. Čau!